Já vás vítám u již 10. vlogu tohoto roku a tento vlog má tak trochu už nádech Velikonoc. Já jsem tady teď dotočila čibo velikonoční kampaň, dělala jsem takovýhle mrkvový bábovičky, mají fakt krásné věci, takže určitě koukněte na jejich e-shop, protože Velikonoce se blíží. Vojta si přál virtuální realitu, veď, brejle? Tak jsi si vytvořil sám. Jsi energizer. No jako jo, slušný. Máš docela talent, musím říct. V úterý jsem dostala pozvání na otevření bistra u Bíka, které najdete nedaleko náměstí Republiky. No a měli jsme možnost ochutnat tam neskutečný dobroty, tak až někdy půjdete kolem, tak se tam určitě zastavte. Já jsem rozkoukala novou řadu, myslím si, že je to 6. řada Love is Blind a je to teda zajímavý. Myslím si, že už od začátku vím, kdo se vezme, kdo ne a jsem zvědavá na konec, jestli to tak dopadne. A dejte mi schválně vědět, jestli taky koukáte, protože tohle je moje taková jediná, ještě vlastně tuha to handle, reality show americká, na kterou koukám, samozřejmě kromě Survivoru. Já tady teďka fotím pro Čivoblog recepty s medvědím česnekem. Už je medvědí česnek, tak doufám, že pak na ten článek mrknete a něco si dobrýho podle toho uvaříte, protože medvědí česnek je super. Mě teďka dorazily nějaký novinky od značky Rimmel a jsou to vlastně takový virální produkty, který proletěli TikTokem, Instagramem a já bych vám ji ráda představila blíž. Tak, tady ta řasinka Thrill Seeker by měla brutálně natočit vaše řasy. Já ji teďka budu zkoušet a dám vám vědět, jak vypadá i na mě. Pak tu mám tady tu dlouhotrvající rtěnku. Vlastně je to taková ta rtěnka, kde tady ta část vám zaschne. A vy si to pak jenom uděláte ještě takovým jakoby leskem přes to a měla by vydržet až 16 hodin. Ten odstín je celkem výrazný, ale já ráda nosím takovou tu klasickou červenou, takže taky ji zkouším a pak to mám ještě concealer. A ten by měl rozjasňovat a vlastně sjednocovat, takže jsem zvědavá, jestli mi bude sedět teda odstín, ale tady mám Rose Ivory, ale to většinou si mám pocit i od Rimmelu kupuju. Takže tady ty tři virální kousky. Dejte mi schválně vědět, jestli nějaký z nich jste už zkoušeli. Já jdu vyzkoušet tu řasinku, protože já miluju řasinky a fakt jich mám vyzkoušených hodně. Takže jdu zkusit i tady tu virální od Rimmelu. No a zrovna v tu chvíli, když jsem vám dotočila to video předtím, tak mi tu zvonil kurýr s balíčkem od Mixty. Já nevím, jestli to víte, ale já se značkou Mixty spolupracuju. Myslím si, že třeba třetím, čtvrtým rokem a vlastně mám na starosti propagaci jejich produktů, čajů a tak dále. A teď mi přišla mi zásilka pro březen a mám tady, tak to je poprvé, co vidím tady to balení. A jsou to, tady to je třeba zelený čaj, vypadá to krásně, myslím si, že úžasný dárek třeba teďka k MDŽ, protože MDŽ je zítra. A pak tady mám tohle taky zelený čaj, ochucený. A vypadá to teda krásně, to je takový roztomilý ty plechovky. Takže, ale jako je to dárek i třeba ke dní matek. Určitě i třeba jen tak jako z lásky. Moje krásný takovýhle dozy, který určitě pak využijete i na něco jiného. Ještě tu mám jednu. No a jsou teda 4 a každá je jiná. Jsou to fakt kvalitní čaje od značky Basilur.
A všechno tady to je taky ochucený zelený čaj, tady to je Joy, tady to je Life, a tady to je třeba s ibiškem a třešní, je to hrozně roztomilý. Takže pokud budete chtít nějaký pěkný dárek, třeba jen tak z lásky, nebo jen tak někoho podarovat, pak třeba i pro paní učitelky do škol, do školky, tak myslím si, že to je krásný dárek. No a takhle už vypadá moje finální focení. Fotila jsem recept na takový vajíčkový muffiny s čedarem, s mrvením česnekem a s rajčátkama. A takhle jsem tu nastajlovala jídelní stůl. Tak tohle vlastně všechno jsou věci, které najdete v jarní nebo velikonoční kolekci Chibo. Krásný den. Chtěla jsem říct holky, ale ženy. Možná sledují nějaký cí muži, ale já dneska je 8.3. je Mezinárodní den žen a já bych chtěla všem ženám, všem úžasným ženám, který tu určitě mám, tak popřát krásný den. Vy to uvidíte mnohem později samozřejmě, ale i tak přeju krásný den. Věřte tomu, že jste všichni do poslední úplně naprosto úžasný a i když máme to někdy hodně, hodně těžký, tak myslím si, že jsme fakt silní, protože dokážeme toho zvládnout hodně. Tak to k tomu, máme dneska teda nádherný sluníčko, já odjíždím s kamarádkou do Kutné Hory, no, ani jsme to takhle neplánovali, aby to bylo na brdože, ale vyšlo to, my jedeme na prodloužený víkend, protože kluci jsou v Alpách a já to mám pro vás nějaké věci, které bych vám chtěla ukázat jenom v rychlosti, protože za hodinku už musím být zase na Černém mostě. Tak, první věc, kterou vám chci ukázat je, zkoušela jsem tu řasinku, co jsem vám ukazovala, tu Trail Seeker a teda wow, já jsem úplně nadšená. Tohle je jakoby jedna vrstva, dobře se nanášla, vůbec neslepuje, je to značka Rimmel, nekoukala jsem na cenu, ale myslím si, že to nebude žádná extra raketa, takže doporučuji za mě zatím jedna z nejlepších řasenek, protože já většinou mám u řasenek problém, že první vrstva, kterou nanáším, nebo těch první 10 nebo 5-10 nanášení, je takových jako hodně intenzivních, takže ta vrstva tam je opravdu velká a tady hned se mi to nanášlo perfektně. Ten kartáček, já nevím, jestli se vám to zaostří, je takovejhle a teda super. Hned ji dneska ukážu kamarádce a budu doporučovat dál, protože na mě naprostá pecka. No a ještě mi tu dorazil takovýhle obří balíček od značky Lush, tak já bych si ho s váma chtěla teďka otevřít a ukázat, co v něm je, protože já vůbec jsem nevěděla, že mi má něco z Lush dorazit. Možná to bude ke dní právě žen, takže vám se s váma o to podělím a rozbalíme si to teďka spolu. Tak a jdeme na ten unboxing tady tý obrovský krabice od značky Lush. Tak já na to. Já jsem dostala velikonoční kolekci. Tady mám k tomu takový krásný přáníčko. Je, tak to se teda těším. To se těším. Tam je v té krabici takovýhle úžasný. Teď mě se to trošku rozbalilo tady. Počkejte, já to tam dám zpět. Ale je tam tady to úžasný Happy Egg, ale teda to je boží. Já dám pryč tu krabici. Aha, tam je ještě něco. Mám tady tělový krém Sticky Dates. Tak, to bude asi všechno. Ono to je totiž všechno v tom balíčku. Tak a já ho teda rozbalím s váma. Tak, co by tam mělo být? Tady to možná bude napsaný. Ty Vlaďo, tak tam toho je fakt teda spousta. Tak, já si to tady stopnu, přeštaluju si kameru a jdeme na to. Tak, já jsem si trošku posunula kameru a jdeme na to.
Jinak jsem tu měla ještě tady ten tělovej krém Sticky Dates, oblíbenou opojnou vůni, nyní můžete na své kůži nosit celý den. Buďte hydratovaní a sladce voňaví 24/7. Tak a já rozdělávám. Teď se mi to tu všechno vysype. Ježiš, to je tak krásný. Tak a já teďka budu číst, co tam je, protože samozřejmě... Ježiš, to je vůně, to je neuvěřitelný. Tak, tohleto je Rockstar Rabbit Mídlo. Tahle oblíbená roková hvězda vám předvede oslnivý comeback oblíbeného hojtu s nostalgickou cukrátkovou vanilkovou vůní. No voní to teda neskutečně. Takže tady to je Rockstar, tady to je Rainbow koupelová pěna. Ta je uvnitř ještě. Pak tady mám sprchové želé. Conga, nebo jestli to čte Conga. A to je malinovo-vanilkový dezert. Já vám to ještě otevřu. Já tady mám všude zlatý třpitky. Jo, a to je takovýhle želé. Ježiš, to voní. Pak tady mám, to bude nějaké zlaté vejce. Jo, Golden Egg, sprchový gel. Tak, teda já budu třpitkata. A pak tady mám ještě... Sprchový gel, Golden Egg, ale vidíte ty třpitky? Tak to je neuvěřitelný. Namydlete se tímto tekutým zlatem a vylezte ze sprchy sladce voňavý a zářivý. Teda já strašně moc děkuju, já miluji vás. Prostě všechny ty produkty jsou úplně úžasný, voní to úplně překrásně a tady to vajíčko teda, to je pecka, to je pecka. Takže za mě obrovský překvapení, protože jsem to nečekala, já se jdu teďka zatřpitkovat. Spíš odšpitkovat a vyrážíme do té Kutné Hory. Moc vás ještě jednou děkuju. V pátek jsem se zabalila a vyrazila s mojí nejlepší kamarádkou do Kutné Hory. Měli jsme sraz na Černáku, takže já jsem se tam ještě zastala v nově otevřený prodejně CCC, která je teda úplně dokonala. Najdete tam hrozně velký výběr bot, kabelek, sportovních batohů a dalších věcí. Jestli někdy pojedete kolem, určitě se tam zastavte a klidně mi dejte vědět, jestli jste něco vybrali, protože těch kousků tam je opravdu, ale opravdu velký výběr. No a ve tři jsme už s kamarádkou Lenkou vyrazili do Kutné Hory. Hrozně jsme se tam těšili a měli jsme tam zamluvený ubytování přeslevovat, takovej menší jenom apartmánek. No a když jsme se ubytovali, tak jsme hned vyrazili do města a vyrazili jsme do restaurace Čtyři sestry, kde už jsem byla minule. Pro tentokrát tedy musím říct, že to bylo lehčí zklamání, ale já jsem byla minule tak nadšená, že mě to neodradí a že určitě, když tam pojedeme příště, tak to vyzkoušíme znova. No a potom jsme se rozhodli jít ještě někam na drink, vybrali jsme bar 22 a byli jsme teda mile překvapené, protože jsme se tam, když jsme tam vešli, tak prostě tam najednou byl koncert, byla tam miliarda lidí. Takže jsme si to hrozně užili. No a v 11 nebo v 12 šupky hrubky zpátky do apartmánu a šli jsme si odpočinout. No a my jsme v apartmánu hned v sobotu ráno měli snídaní, protože to bylo ubytování se snídaní. No a po snídaní jsme vyrazili do centra. Bylo teda hrozný počasí, strašně foukalo, vůbec jsme na to nebyli oblečený. Teda moje kamarádka Léňa, jo, ale já jsem byla teda spíš tak jako jarně. Ten vítr byl opravdu nepříjemný, takže jsme hned cestou ke svatý Barboře objevili, nebo je to kavárna, která mi vlastně byla i hodně doporučovaná od vás, to kavárna Turistka a teda já jsem tam byla úplně nadšená. Výborná káva, výborný povědlový buchty. Říkala jsem si teda, že příště, až budu v Kutné Hoře, tak budu asi chodit jenom tam, protože to místo je překrásný.
Všechno nám tam strašně chutnalo, takže jestli budete v Kutné Hoře, určitě na 1000% doporučuju. No a já pokaždý, když jsem v Kutné Hoře, tak nevynechám tady ty thajské masáže. Chodím tam vždycky, ty masáže jsou za super cenu, myslím si, že stojí kolem 600 korun. Mají tam tady ty ikonické rybí pantofle, který jsem tam kupovala Filipovi, a ta masáž je vždycky naprosto skvělá. Je teda pravda, že já si u té masáže nikdy vlastně jako neodpočinu, protože tam jako ten tlak a ta síla je tam obrovská, ale vždycky pak odejdu krásně prokřupaná. No a hned po té masáži jsme vyrazili do kafe Dačický, což už taky znám, protože jsem tam minule byla s jinýma kamarádkama, dali jsme si kafíčko. No a večer jsme se rozhodli, že vynecháme bary a užijeme si to na pokoji, takže jsme si pustili Netflix, zkoukli jsme asi 6 dílů Love is Blind a pokecali jsme o všem, bylo to naprosto skvělý. Ani v neděli se nám počasí nezlepšilo, takže bohužel jsme sice na procházku vyšli, prošli jsme se kolem svatý Barbory, ale pak jsme se fakt brzo vrátili zpátky, protože nám byla pěkná kosa. No ale odpoledne už jsme vyrazili domů, já jsem hodila kamarádku do Liberce a pak jsem se za klukama, kteří se vraceli z Alp, vrátila do Prahy. No a jestli vás tenhle ten vlog bavil, tak budu moc ráda za like, komentář nebo odběr.